navzdory lazaretu zažívala skvělý vstup do sezony, když zvládla úvodní zápas ligy proti Mladé Boleslavi a mezitím vyřadila v konferenční lize taky Dynamo Brest. Dalším soupeřem pro Viktorii byli Bohemians, kteří uměli Západočechům hlavně v Dělíčku vždy pořádně zatopit. Trenér Michal Bílek učinil jedinou změnu. Na postu hrotového útočníka se představil Tomáš Chorý. Hosté pokračovali ve svém nezrovna atraktivním, ale za to nepříjemném herním projevu, který symbolizovala už první šance ze 14. minuty, kdy po sérii vyhraných soubojů a odrazů Pavel Schulz práskl do míče a Hugo Jan Bačkovský kontroloval trasu jeho letu. Bohemians ale taky měli nebezpečné výpady a po 20 minutách se do vápna probil Jan Kovařík, o jehož nohy se zahákl Pavel Schulz a srazil tím svého bývalého spoluhráče k zemi. Nařízený pokutový kop suverénně proměnil David Puškáč a Klokani vedli 1-0. Plzeň se probudila a bylo to hlavně díky triu Miroslav Káčer, Jon Moskéra a Joel Kajamba. Právě tito viktoriáni sehráli povedenou akci v 26. minutě a Kajamba na jejím konci těsně minul. Pak Miroslav Káčer vyslal Joela Kajambu po nakrátko rozehraném rohovém kopu a Lukáš Hejda se po skvělém centru těsně netrefil. Další rohový kop rozehraný nakrátko byl v podání Plzně ještě nebezpečnější. Joel Kajamba trefil lišáckým nákopem spojnici, Jon Moskéra vrátil obloučkem míč na Jakuba Brabce a ten nůžkami trefil tyč. Jan Kovařík zatápěl svému někdejšímu týmu nepříjemnými centry a jeden z nich skončil až na hlavě Davida Puškáče. Jeho hlavička z nebezpečné pozice Aleše Hrušku nezaskočila. A to ani typická dalekonosná dělovka v podání Romana Květa, i když musel plzeňský brankář raději jenom vyrážet. Plzeň se hned po přestávce mohla probudit. Joel Kajamba vyhledal Tomáše Chorého na přední tyči a ten pohotově zakončoval těsně vedle. O 5 minut na to si Tomáš Chorý přebíral ve vápně míč od Raděma Řezníka. Jan Vondra ale svého soupeře přišlápl a rozhodčí Jan Machálek odpískal penaltu taky pro Viktorii. Pokutový kop přesvědčivě v poklidu proměnil Jean-David Bogel, který poslal Huga Jana Bačkovského na druhou stranu a bylo to 1-1. Další šance se diváci dočkali až za dalších necelých 20 minut. Miroslav Káčer nejdřív neprocpal svou střelu po přiťuknutí od Tomáše Chorého, ale krásným obstřelem překonal Huga Jana Bačkovského a otočil na 2-1 pro Plzeň. Do tutovky se pak probíjel v 83. minutě Tomáš Necit, který padl ve vápně po souboji s Jakubem Brabcem, ale faul se nepískal, za to postavení mimo hru ze strany útočníka Bohemians ano. Pak si mohl pořádně oddechnout taky Pavel Schulz, který se pustil do obraného zákroku po souhře Petra Hronka s Kamilem Vackem a málem přehodil vlastního brankáře Aleše Hrušku. Po následném rohovém kopu Jana Kovaříka a přizvednutí ze strany Jiřího Bederky svedli lítý souboj na vzdálenější tyči Kamil Vacek s Dominikem Janoškem a nakonec Jakub Brabec odkopl míč do bezpečí. Plzeň se znovu zatáhla na vlastní šestnáctku a úporně bránila jednobrankový náskok a v nastavení se jí to málem nevyplatilo. Jiří Bederka vrátil míč na malé vápno a Aleš Hruška senzačně zasáhl proti Petru Hronkovi i Matěji Koubkovi. Navíc už se ale Bohemians nezmohli a Plzeň tak i ve čtvrtém soutěžním zápase v sezóně vyhrála 2-1.